ty informace, co jste vydala o Marku Wollnerovi, mu vlastně ve výsledku ublížily. Tam vás muselo napadnout přece, že mu to ublíží. Otázka je, jak mu to jako ublížilo. Jo? Já si myslím, že komu to... jako já jsem nejvíc přemýšlela nad tím... Já jsem nejvíc přemýšlela nad jeho rodinou a nad jeho ženou. Nad tím jsem nejvíc přemýšlela. A jeho ženě myslíte, že to neublížilo? Zcela nepochybně.